Čau bez lidí, já se jmenuji Jan Procházka. A já se jmenuji Peťa Kořínek. Vítáme vás u dalšího videa. S Peťou natáčím poprvé, ale to nevadí. Budem vám představovat modely aut, věc z druhé světové války. Model lodě a to, co jsme postavili Z lega. z lega. No. Jako první tu máme bajonet, který se přidá na zbraň. Tak. Kříže. Tak. Potom tu máme, s Honzou jsme postavili loď. Vám ukážu aj. Jste to viděli? Potom tady máme modely aut, tohle jako první Jaguar. Jaguar. Určitě je to z první nebo z druhé světové, určitě je to z nějakého roku 1800 až 1900 něco, že? Potom je tady Mustang GT, starý model. Jde otevřít kapota, koukněte se pod kapotu. Kolik myslíte, že je tam koní? Já nevím. Jo, tak, další model je... Dodge Viper. Dodge Viper. Ukážeme vám i kapotu. Koukněte se pod kapotu. Zase tipněte, kolik to auto asi má koní. Já bych... Nevím. A napište to do dopisku. Potom další... Do komentářů. Do komentářů. Další model, tady máme motorky, které nevím, jaká je to značka, ale mám to od tohohle tvůrčí. Urgo. A není to jen taková obyčejná motorka. Umí pérovat. A ještě k tomu má tady stojánek. Tak, Potom další model auta bude... Je Lotus Evo Era. Potom vzadu má muziku, tam se dá pouštět muzika a potom to má hezký jakože vnitřek. Bohužel motor nejde otevřít. Potom další to máme Corvetu, Chevrolet Corvette závodní. a všechno jde otevřít. Jeho první model, dámy a pánové. To je závodní na drift, že? Tak, další auto tu máme. Maserati MC12. Závodní auto, bohužel nejde nic otevřít kromě dveří. No, co jsem říct. Ale je to tam jako hezký, volant to má hustý. Potom ukážeme vám to tak. Potom další máme Mazda MX-5. Taky krásné auto, bohužel si mohl dělat tohle, podívej si se pod kapotu. Pěkná, co? Kolik si myslíte, že je tam koní? Tipněte si a napište nám to do komentářů. Potom další máme vnitřek, taky je hezký. Kabriolet. Měl jsem narozky, takže jsem to dostal. Pěkný model. A tak. další tu máme moje auto, co jsem postavil z lega. Je to do války. No, je to vojenské auto, obrněný. Pod kapotou to má dost koní. Pod kapotou jistě. Má to 2 motory. Přední náhon a zadní náhon. A další, potom tady máme ještě, máme tady loď, kterou jsem postavil já. Honza. Potom tu máme moji plachetnicu, která je dost velká a dost, těžká, moc není. A tady to má i kormidlo. Lidičky. Ukážeme to z dálky. Velká, co? A potom vám ukážeme ještě ten bajonet, ještě ukážeme ještě jednou z druhé světové války. Nosíval ho můj děda, který už bohužel nežije. Tady máme znak České republiky. Je to lev,
český lev, který je v takovém seriálu Dějiny českého udatného národa. Tady máme ten bajonet. Hezký, ale je o trochu kratší, protože děda, on ho zasekl do dveří. Tak ho musel s tam vysekat a ovšem, že ho opiloval, že? No, ale jinak je to skvělá zbraň. A ještě tady máme další model auta a to je